To bychom měli poslední krok. Druhý v pořadí videoklip od kapely 5 O'Clock Tea, ale první natočený od vás v roce 2006, nemýlím-li se. A kolik je dneska? Kolik je dneska? Je 14. 14, to už je docela starý, co? To už je docela parta, takže vy fungujete od roku 2006. Jo, jo. Jak se třeba změnilo uskupení kapely, jak se změnili členové, kromě teda Marketky, co už si zvíme. Jakou to má stopáž. Musí řečit. Asi tak, takhle. Tak, jako založil jsem to nejvíc asi já. Nejvíc. Nejvíc. Uh-huh. Ale v podstatě s Fikim. A ještě s dalšíma dvouma lidma, ale Fikim byl nejdřív takový nehrající kapitán, který byl hned ale zase potom přetransformán do regulérního člena normálně. Můžu to tak, jak je to tak? Jo, my jsme tady jezdili s těma rejčema. A hrozně nás, nebo mě teda strašně vadilo, protože samozřejmě lidi to, tenkrát na ty ravioli lidi chodili, bylo to super, ale vždycky se tam ožrala partička lidí, začala tam řvát, zahraj, to je něco svýho. Jasně. A mě tohle v kombinaci s tím, že ty ravioli opravdu jsem nesnášel. Máš něco česky? No, ne, v kombinaci s tím, že jsem ty ravioli fakt neměl rád, i přesto jsem se toho účastnil, protože to vydělávalo mi nějaký peníze, když jsem chodil do školy, tak určitě se hodilo tomu přiznám se. Jako. Ale tohle mě čím dál víc jako vadilo, až mě to totálně pohltilo. Ale vždycky jsme jako chtěli dělat svoji kapelu, tak jsme začali pracovat s tím, co vlastně máme, takže vlastně to uskupení těch rejčů založilo vlastně, stálo u zrodu jakoby 5 O'Clock Tea. Jasně. A tenkrát jsme vznikli vyloženě jako boyband, to znamená, že jsme neměli žádný dívčí element, takže měli jsme dva zpěváky, jsme vždycky si zakládali na tom, že máme dva frontmeny. Mm-hmm. To se mi vždycky strašně líbilo, vždycky jsem to hrozně chtěl. A já ne. Já jsem chtěl být sám vždycky. Jsem chtěl být, to ty ale, světla, jo, no, rozumíš. Přesně všechno soustředí na mě. Nikdy mě. Mi tam vždycky někoho šoupí. Bylo z toho 50% akorát. Já jsem ho nikdy jako nevyslechnu. Ale myslím, že vlastně dneska, co tam je vlastně Markéta, tak že se to všechno vyrentovalo. Všechno se, no, všechno se to otočilo. Já jsem teď hodně spokojený, protože mám to zázemí, víš, protože je tam najednou člověk, který zpívá, no, což nedokážu, že jo? Takže já vlastně nespívám. Vy se dělíte o tu jako pěveckou zodpovědnost. No. Markéta tam má tu roli prostě tam dát, nasadit ten správný tón a já to tam prostě tam zase jako... do, nevím, prostě do prasím tam. Super, no. A jak třeba píšete písničky? Je někdo třeba, kdo přinese, hele, já mám písničku, takhle hotová, nebo to děláte spolu? Třeba těch 50%, nebo jak to u vás probíhá vůbec? No, nejdřív se přinese muzika, to většinou nosí Richie, přinese nějaký svůj kytarový riff a udělají celou skladbu, kluci, jo, s celou kapelou, udělají celou písničku a potom přijde fáze to otextovat. Tak. No, a to vždycky přijde tak půl roku na to. Prostě melodie tam. No melodie. To taky občas teda se hodí. Melodie tam jako průběžně, když to kluci skládají, tak my jako to tam snažíme se něco jako tam jako navodit. Takže společnou prací tak jako. No jasně. Každý si tam najde jako nějaký svoje melodie a tak. No a potom ta poslední fáze je to otextování, což je jako v podstatě to nejhorší, ale nejdůležitější. No, já se snažím udělat nějaký texty, ty to přihrnu Richimu a Richie to všechno proškrtá. Proškrtá tohle ne. Takže moje práce půlročně na nic, ale to nevadí. To prostě, tak v té kapele jako no, občas je. Ale má tam prostě ten, Richie má prostě ten hlavní jako to slovo, ale... co tam patří a co ne. A potom zbyde vlastně třeba jedna sloka, a nebo půlka sloky a to bohužel musí dopsat sám Richie. Ne, teďka jsi to řekl tak, že ty vlastně jakoby uděláš 100% a zbyde z toho úplný hnědý zakroucený. Ale to je strašně důležitý. Jako já bych to ještě upřesnil. Za první myslím si, že každá ta písnička, s kterou máme trošku, má za sebou nějaký příběh a nedá se říct, že tohle, co popsal Fiky, že to tak je 100% jejich případů. To není pravda. Ale musím říct to, že on za tu půlroční práci, co on napíše tunu toho balastu, který já pak vyhazuju, tak tam ale jsou perly, na kterých vlastně pro mě pak ty písničky stojí a bez kterých by to prostě nešlo. Základní stavební kameny. On třeba napíše jednu větu, která vlastně udělá celou písničku, to okolo, co já tam jako pak dopisuju nějaký, to jsou kidy. Že to jenom rozkvět na těch, jasně, jako jasně, v podstatě. Jasně, ale super. Tak díky. Pohodě. Myslíš super věce, kámo. Když už jsme u té květnatosti, tak bych skončila rozkvětnatila to posledním třetím blokem fotek, který nás čeká teď z koncertů, backstage a podobně. Můžeme začít třeba tady.
Tohle se mi spojuje s tím, že vy jste jeli turné z Lety mimo, takže nahoře Lety a dole vy jste mimo. To byla první verze, takhle to opravdu bylo interpretovaný, fakt? Opravdu jo. A tady vidíš? A tady je Duka. Tentokrát noha, tentokrát noha, ano. Furt lepší noha než teda ta ruka, že jo. No. Ne, nejvtipnější na téhle fotce je, že my jsme jí dali na Facebook a kluci z Letů mimo napsali, že nám chybí vlastně ta Mimoň, protože oni se vlastně jmenou podle Lety mimo, kvůli Mimoni, tak druhý den, nebo týden na to jel někdo od nás přes Mimoň a vyfotili se a dali tam i tu druhou fotku, jako, takže ta, se to opravdu zkompletovalo. Jakoby, ten. No to je krásné. A to turné bylo fajn, určitě předpokládám. Jo, já myslím, že kluci jako z Letů jsou opravdu úletáci, tak, tak bylo to fajn, jsou to fajn lidi, no. Takže se nám s nima dobře pařilo. A tady máme jednu krásnou nohou, paní, teda vyhrabali jsme fotku jednu na market. A pak, že nevyhrabou. To si nesmazal. Byla si odhalená. To je novější nějaká nebo starší? Tak do dvou let bych to viděla. To z otvíráku, myslím. Jo, to ne. To jsi měla ještě oholený nohy. Cože? Ale tady jsou nějaké. Já bych řekla, že to je Basin. To je nějaká. Basin Firefest. Já myslím, že to je Basin Firefest. Tam docela dost lidí chodí, tam asi byl super koncert. Tam to bylo super. I když vlastně, no Ondra má tam tu zraněnou. Hele, zrovna je zakrytá. To je hlavně moje noha, takže. Takže nic, špatná noha, špatný. Dobrý, tak jo. No tady jsme vlastně, o čem jsme se bavili, o zrodu vlastně kapely 5 O'Clock Tea, která vznikla u Rage Against the Machine Revival. No a to je, myslím, nějaká relikvie. To je ve vagónu. Ve vagónu, to tam visí, myslím, furt. Na šatně, no. Fakt, no, na šatně, no. To vždycky, vzpomínka. Když přijdeme do vagónu, tak zaspomínáme, no. Je, je. Šatny. To bylo hezké. Jak dlouho jste vlastně hráli s tímhle tím? Asi 5 let jsme hráli. No, taky určitě díl než já. No, tak já 5 let a Richie třeba 3. Asi tak nějak. Taky dobrá doba. No, to projeli. A tady už zase trošku aktuálnější, nebo nemýlim-li se, jo, čekání, zase Robin. Čekání na zvukovku klasika. To je zase Robin. To je zase Robin. Zase Robin. Ahoj, to Robine. To je totiž tentokrát, že s Robinem Fiky měl vždycky jako touhu zahrát si zase někdy s Robinem, s jeho, jako se svým nejlepším kamarádem. A já s chudou okolností ještě mám taky s dobré kamarády jako hudebníky, tak jsme dali dohromady nějaký takový zkušební ansámbl. Aha. Takže to nebyl koncert kapely Five O'Clock Tea, ne, to je absolutně úplně volnočasová aktivita. No to abych toho Robina jak furt o něm. Abych ho jako viděl. Abych ho viděl, protože to můj souputník furt, tak jako, Robin je pod, teďka poslední dobou jenom jako podporujem, jakože podporuje 5 O'Clock Tea, tak, tak si s ním občas zahraju, tak, takhle, no. Tak bylo Fiky mu splněno přání, aby se s Robinem zase někdy zahrál. No a tady jsme taky backstage, usuzuju před nějakým koncertem. To je brjo. Setkání máš. Generací, pozor, ale trošku se to prohodilo. To je ve Futuru. A jo. To je ve Futuru. My tam hrajeme jako i pravidelně ve Futuru, takže to mohla být klasická historka z Futura. A já jsem se snažil. Klasická historka z Futura, to mi prosím tě připomeň, mi třeba nějakou. Já jsem se snažil zrovna si objednat si pizzu nebo něco. Tím letím. Tam nějaký takový telefon. Mně to fakt přišlo jako nutné to vyzkoušet, jestli když tam tak to budu nějak mačkat, jestli někdo přijde a něco mi přinese, nebo přijde minimálně aspoň seřvat. Nestalo se vůbec nic. Takže asi to nebylo úplně jako funkční. Myslím, že to Fikio bylo funkční. No, tady takhle. No. Já mám hrozně rád Motorhead. No to bylo, to je vlastně písnička, to je ve Futuru. A tam, už teda. Už ve Futuru, a to je křtu právě naší poslední desky, kde vlastně ten hlavní takový jakoby sranda hit je Helmut. Ahoj, já se ahoj, právě rozprkovala. Tady máme dokonce nějaký placky. Tak. Jo, tady. Ahoj, já jsem Helmut. Měli jsme tam všichni takovýhle krásný Helmuty. Helmuty, no. Aby ta písnička dostala. I dámy. I dámy měli. Taky teda na obličeji, jo. Na obličeji. Helmuta. December v té době ještě nebyl aktuální. No jasný, pořádný Schweinsteiger. Super. A tohle to je křest, ale jiný úplnej, pokud se nepletu. Jo, to už je taky nějakých pár let zpátky. No, to už je taky, to jsem si hrál na klauna. To je 2009. To je křest, 2009 už. To je křest desky, třeba se najdu. Tam jsme byli zmalovaný úplně všichni tenkrát. A vy máte teda už 3 desky vydaný? Jakoby, no 3. Jakoby, to první je jakoby spíš EPčko, ale, jakoby 3 teď dělám jakoby na 4. Takže teď, co bude, tak ji budeme označovat jako 4. Čtvrtou, prostě. Jasně. Počítá se prostě. Počítá se všechno. A vy teda při tomhle křtu teda koukám, že jste se docela zaměřili na vizáž. No. Jak vás to napadlo vůbec, nebo čím jste se inspirovali, že jste takhle to tam poslali?
Myslím, že Kiss. Dobrý, tak to je vždycky základ. Určitě nechtěl. Tak Pavel se očivně tady inspiroval nějak někde na Mikuláši, že spadnou někam do uhlí. Ne, tak my jsme chtěli, aby, protože lidi poslouchají očima, tak jsme chtěli, aby si kromě toho poslechu odnesli nějaký vizuální věm, tak jsme se pro ně takhle namalovali. A byl to křest, jako naše koncerty jako tak nejsou všechno dovolený, že? Neudějí lidi jako takhle, to opravdu byla mimořádka. Tak to je to vždycky trošku speciální. Škoda, že si k tomuhle nenasadil ten knír. No, tohle... A to je teda objednávání pizzy, když no, očivně to neklaplo, zpátky. Protože tam mám nějaký rohlík. asi byl velký hlad. A chtěl si se postěžovat a ono to nevyšlo. Prosím vás, abych tu pizzu, ale ne. Tak teda ten rohlík ale dobrý. Ale musel to být na začátku, kde jsem ještě střízl. A náš jedný fanoušek. Já jsem se zrovna chtěla zeptat, kdo to je, jestli to je třeba nějaký váš vzor nebo fanoušek, nebo jak to teda tak prozrazeno bylo. Ne, tak to rozhodně. Tohle to je náš velký fanoušek, basák Dave z kapely Dokido. Jakoby uznávání obráceně. No. A to je z loňského koncertu, když jsme vlastně měli tu čest si zahrát s mýma velkýma vzorama s kapelou Doki Dok. Zrovna jsem se chtěla zeptat, jak jste se k tomu dostali, jak došlo k této spolupráci. Asi taky nějaký kouzlo. Ale já jsem si to celý život přál. Riči si to přál, tak si to... Ty jsi to tak strašně přál, až to nakonec vyšlo. A víš, co je úplně nejvtipnější? Já jsem si to přál tak moc, že se to letos ještě zopakuje. Nekecej. No, tak to je úžasný. Existuje jako lepší fotka, nic proti vám domů. Ne, to je ještě lepší fotka. Oni byli úplně kluci, jakoby jsou, kromě toho, že jsem to v tu kapelu fakt hodně poslouchal, tak oni jsou ještě skvělí jako lidi. A po koncertě normálně řekli, hele, máte trička, dejte nám jakoby naše trička. Takže já jsem se pak s nima fotil a oni měli naše trička na sobě. Super, což je pro mě strašná jako satisfakce. Takže pohodáři, naprosto jste si sedli, koncert skvělý. Lidí tam asi nebylo úplně málo. To nebylo. Já jsem pak dejval, se nedalo dechat. Já jsem pak dejval vzal na zelenou na bar a tomu, co to tady čeká. A co říká Selena, co to je? Říkal, to chutná jak zubní pasta, jak to můžete klasika. Být. No, klasika. No. A teďka tady máme poslední fotku. A to je ze zmíněného videoklipu, který jsme si pouštěli jako první právě už. Lucerna Music Bar, ohňostroje, paráda. A létající basák. Létající bageťák. Bageťák. To je důkaz toho, že na koncertech našich je nuda. Že to tam odstojíme a pak... Přesně, to prostě nějak odtrpíš, odspíváš, zavřený oči a jdeš. Jasně. Bageťák je opravdu nejvýše skákající basák v celé České republice. A vypadá to, že i nějaký rozštěp teda tady z tohohle toho úhlu. Jako to... A nejlepší je, že potom jako skončí koncert a najednou už přestane skákat, jo. A je z něj, úplně nikdo jiný, jo. Pohodička, no. Jako no je fakt, že na tom pódiu se vždycky z těch lidí jako vynoří úplně nějaká asi jiná osobnost, něco. No, to tam prostě jako to, co je v tobě skrytýho, najednou jde. To, co je takhle zadu, přesně tak. Je to uvolněnost, je to krásný. Tak to bychom měli třetí blok fotek, tak jsme tak se to... Tak to skoro škoda, to skončilo. Já bych se díval pořád. No nicméně teda máme to za sebou a teďka si dáme videoklip, který vy jste vybrali. Druhý v pořadí vybraný, 30 Seconds to Mars, Beautiful Eyes.